Tady proletěla kroska, ale jsem si stříkl do trenek. Tady proletěla kroska, jsem si stříkl do trenek. Zavřou mě, ty vole, ty prdeli. Jo, to jsem taky chtěl to. Ale tam měli ohradu. Ale tam je satelit. Nemocím dát. Vole. Hele, tak zkusím ještě na tamhle budovu, ne? Co to je? Dělali. To tady není jen tak kvapí. Jo. Nechtěl bych říct, že to je vysoko, ale... Tam je tak něco schovaný, vidíš. Hele. Tak mám další místo, kam bychom šli, kdyby byla apokalypsa. To není ten plot nějaký. Dobrý výlet. To je úplně obrovský. Bibinko. Dziba. Víš, jak to říkáš vždycky ty mě? To bude na kameru všechno. Natáčíš, oblika. No. Já vymažu. Takže můžu nejít. Je to ty garáže pod náma? Ne. Hele, tady je zatopený další. Ten bunkr, ale je tam voda v něm před ním. Tady byl truhlík na chytky. Otočte se na půlku. Tak pojď sem. Chcete i na stojáka? Jo. Já nechci, aby mi stál. Je zima. Tak, teď pojďme. Ty tam se nedostaneme, to jsou mega vrata dole, dvoje. Hej, to jsou vrata.
To je škoda, tyve, vrták hovada. Tamhle ty panely jsou ještě. Tak jdeme tam k tomu saťáku. Jo, já se chci podívat ještě dolů, pod to. To tamhle ještě jeden. Po cestě k tomu. Ne, tamhle vlastně.